Hodokvas Belsazarův Po smrti Nabuchodonosorově panoval v Babyloně král Belsazar. Ten jednou uspořádal svým tisíci knížatům a všem svým ženám velké hody, při nichž ukazoval všechno své bohatství, svou slávu a důstojnost. Veškerá prostranství paláce byla vyplněna. Král sám pak s předními knížaty hodoval v síni s čalouny bílými, zelenými a modrými, zavěšenými na šarlatové provázky na stříbrných kroužcích u mramorových sloupů. A hodovníci spočívali na lehátkách zlatých a stříbrných, stojících na mramorové podlaze. Nápoje byly podávány ve zlatých nádobách, a to v kališích jiných a jiných, a vína bylo v hojnosti, jak slušelo se na krále. Když se Belsazar rozveselil vínem, rozkázal přinést zlaté a stříbrné nádoby, které uloupil na Buchodonosor z chrámu Jeruzalémského, aby z nich pili i on, i knížata, i ženy. Užívali tedy všichni nádob hospodinových, hodovali a veselili se. Chválili bohy zlaté a stříbrné, měděné, železné, dřevěné i kamenné. Leč hodokvas Belsazarův byl náhle přerušen. Ve vzduchu se objevila část lidské ruky bez paže, jen dlaň z prsty, a ta ruka psala naproti svícnu na stěnu paláce a král na ní zděšeně hleděl. Jeho veselí od něho i hned odešlo a jeho srdce se chvělo a tělo se hroutilo a kolena narážela jedno o druhé. Ruka zmizela, ale písmena zůstala na stěně. Ale nikdo je nedovedl čísti. Tehdy vzkřikl král ze vší své síly, aby přivedli chaldejské hvězdáře a hadače. A když se tak stalo, rozkázal jim, aby mu přečtli a vyložili, co bylo napsáno, a sliboval tomu, kdo to dokáže, velkou odměnu. Předstoupili všichni královští mudrci, ale nikdo nedovedl to písmo čísti ani podati králi jeho výklad. Krále se zmocnila velká hrůza a všechna knížata byla poděšena. Když se o strachu, který padl na Belsazara, dověděla ve svém paláci králová matka, vzpomněla si na sen Nabuchodonosorův a odebrala se do hodovní síně. A pravila. Králi, navěky buď živ, nechť tě neděsí tvé myšlenky a ať se ti zas veselí. Ve tvém království jest muž, v němž jest moudrost bohů a umění vykládat ti sny a rozvazovat ti věci nesnadné. Jeho jméno je Daniel. Dej ho zavolati a oznámí ti, co napsáno. Byl tedy přiveden Daniel před krále. A král mu řekl. Přečteš-li to písmo a vyložíš-li mi jeho smysl, budeš oblečen v šarlat. Na hrdlo ti bude dán zlatý řetěz a budeš po mně třetím v království. Daniel odpověděl. Dary, ať králi zůstanou a odmění jimi jiného, já však písmo přečtu a oznámím jeho výklad. Pozdvihl se z králi proti pánu nebes, neboť si dal jeho nádoby přinést sobě, knížatům i ženám, a pili jste z nich víno. Proto poslal hospodin část ruky, která psala. A toto jest napsáno. Mene, mene, tekel u farsin. A to znamená, sčetl jsem, sčetl, zvážil a rozděluji. Tento pak je výklad slov. Mene zčetl Bůh království tvé a ke konci je přivedl. Tekel, zvážen si na váze a nalezen si lehký. Ufar syn, rozděleno jest království tvé a dáno jest méckým a perským. V tutéž noc byl Belsazar, král babylonský, zavražděn těmi, kdož se proti němu spikli. A do země vtrhl král mécký a perský Cyrus. A stalo se tak, jak prorokoval Jeremiáš. Přišel meč na pišné a padali mládenci na ulicích a muži bojovní byli vyhlazeni. Sestoupil oheň na města jejich, loupeže na poklady jejich, obilnice jejich byly zotvírány. Po Babylonu bylo šlapáno jako po stozích a oplacenomu podle skutků jeho všechno, jak dělával sám.